Pěkně vítám. Dneska máme 23. června. Mám tu jeden zase z posledních restů. Hele, loni jsem si předpestoval paulíny. Přezimoval jsem je tak, jak se má. Hodil jsem sem a jak byly ty mrazíky, tak mi trošku umrzly. Takže většinou je také spalená špička. A popravdě, nevím jednu věc. Viděl jsem v jednom obchoďáku, že to nemilosrdně z dole zastřili a nechali vjezd jenom jeden výhon. Nevím, jestli to je správně, anebo jestli to je správně tak, jak to mám já. Bude to prostě jenom zase pokus, chyba, omyl a maximálně to bude zase stát nějakou práci a třeba rok ztratím života, jo, zase, než se něco rozpracuje. Nenašel jsem o tom nikdy nic. Takže, uděláme tohle. Vemu teď tady ty paulínie, co tady mám předpěstovaný. Dovezu si je na zahradu. Udělám díru. Dávím tam trochu hnojiva, hodím tam tu paulínie, trochu to zastřihnu, na jeden výhon to zastřihnu, všechno ostatní vorvu, ať to jede jeden výhon primárně a ten dozraje. A pak buď tam dám, asi tam budu muset dovést vodu a zavlažit to, protože samozavlažovací vaky, nebo zavlažovací vaky jsou na to moc velký ještě, jo. Tak to je plán. Tak jako tady ty vzít a odvést a jo, ale tady už jedou kartony a kukulečko špičková věc, jako ať se říká, prostě co chce, ale děti to milujou, nikdo se nenadře, je to dobré. Mám tady připravený kůly jako na budoucí plot. Můj pozemek vede až k té silnici, dokonce i část té silnice je moje. Podle nového zákona myslím, že nesmíte mít 2,30 m nebo 2,50 m od souseda strom, keř a blá, blá, blá. Já to měřím, mám to 3,5 metru. Takže to má úplně v klidu pro ty, co by chtěli zase upozorňovat nějaký úřad, aby mě kontrolovali. Vzhledem k tomu, že to tady budu oplocovat, takže, hele, já to můžu buď dát k sobě, anebo popojezd dál. Já si totiž myslím, že v budoucnu ty stromy a ty konce neděste. Já si myslím, že normálně není natáhnu pletivu. Jo. Že normálně použiju jako sloupy. A třeba ne, jako jo, ale teď provizorně tady mám tady ty oplocenkový sloupy, který vydrží 10 let a do té doby prostě tady z toho bude 12-metrový strom, jo, snad. Takže prakticky za ten sloup třeba 15 cm, abych tady mohl nějakým způsobem potom manipulovat s pletivem, až ho budu napínat, tak dám ten strom. S tím, že použiju karton zase jako mulč, aby mi to zbytečně tam neprorůstalo, dám tam nějaký granulový hnojivo na zdar a potom se asi přejdu s vodou a zaplesknu to vodou. Takže to je můj plán na sázení paulíny. Takže za každý sloup prostě přijde jedna paulínie. Není to paráda. A nebo já to tady potom můžu mulčovat travou. Možná ty kartony byly trošku unáhlený. Hele, to všechno ukáže. Čas. A snad se chytnou holky, no. Tak. Hodíme tam nějaký hnojivo na pozbuzení. Tak. Vezmeme květinku. Prostrčíme kartónem. Takhle. Dobrý. Zahodíme. Potřebujeme deště teďkon. Já to tady nechci zalejvat. Tak, hotov sun.
A takhle se to pojede postupně zase tady. Tak jitka si časem potom místo prorazí, jo, tady to budu třeba, já jsem potom přijel z motorovku a pořežu to, ale. Je to suchý, musím sem přivez vodu. Je to suché. Tak. Květinu. Tak. Jo, až tam budu mulčovat trávou, já prostě přesně budu vědět, ta kytka je a nebude to zlobit. Poblíže za každým stromem je, teda za každým sloupem je strom. A teďkon co dělám? Jezdím tady s tím ďáblem. Seká to, parádně. Na to, v jakých to jezdí podmínkách, neuvěřitelný. A koukejte na to vpřed, po, ne, před, po, takhle to je. S tím, že dotáhli jsme se sem normálně vodu, zhruba je to tak 100 metrů. Kluk dává ke každé kytce dává 2 kýble vody, jo, na rozběh. To by měla být v pohodě a když tak doufám, že zaprší, když nezaprší, tak budeme muset opakovat, co se za týden. Tolik samozavlažovacích nebo tolik pytlů nemám. No a s vám ukážu, co ta sekačka dává, to je úplně, je to mazec. Thank you.
A se ptáte, proč jsem neposekal tady ty kytky. To jsou divizny. Divizny miluju. A dokonce si myslím, že jsou státem chráněný divizny. Ale ten květ. Já mám zažito prostě z komunismu, že květ z divizny vylečil všechno na světě. Jo. Ale mám tady hele, jednu, druhou, třetí, čtvrtou, pátou, šestou. A budou tady i příští rok. Jo. Takže jim to tady trošku ulehčím, že jim klidně ještě protrhám plevel tady. Takže tak. Takže vidíte, ta sekačka je prostě neuvěřitelná. Můžete si zase říkat, jako vím, že spoustu lidí bude asi říkat, že to je nějaká reklama. Viděli jste to? Potřebuje to reklamu? Já myslím, že ne. Je to fakt jako, a já tomu já mám fakt extrémní záhul, jo. Vždycky, když máte nějaký nový pozemek a snažíte se ho srovnat, jo, tak to je přesně ono. Klacky, kameny, jo, všechno ty nože sežerou. Všechno to dostává hrozný rány. Všechno to dostává hrozný pecky. Než to člověk vysklídí a trvá to pár let, než to člověk vyzbírá ten povrch. A ještě se mi to nelíbí, jak je to hodně hrbolatý, jo. A zase kamen, vidíte, prostě příště, hele, příště bych ho vzal. Jo. Kost, hele. To je lepka z něčeho, vidíte? Z čeho to může být? To bude z nějaký lasičky nebo něco takového. Tak. No. Takže, no a budu tady pomalu, já tady budu konsekat a pomalu každou tu pavlinu, hele, zase divizna. Taky jsem ji nechal, všimněte se, jo. Takže divizny miluju. Tak. Doufám, že holky se chytnou. To je paráda. Tak já jdu sekat a sekám opravdu jenom z toho důvodu teď, abych pomohl těm stromům na start života. Dostali hnojivo, dostanou vodu, dostanou mulč a potřebovali by trošku zapršet a bude to pecka. Zase já se o ně nechci starat, nechci vodit za ručičku zbytečně. A za dva, za tři roky by měli mít 5-6 metrů, měli být vyšší než tady to. No. Uvidíme. Asi jdu sekat dál, docela mě to baví. Akorát jsem trošku spocený. Tak jo. Pod pavlínem si zatím loučím, možná, že ještě něco přidáme.